Happy Mole Farming Simulator. Ou Happy Mole. Epic streamuje, vole, to je dobře. Kanál. Víš, pane tvůrce. Koníčka. A skladovala. Jsem se chtěl podívat tady. Šestka a 37. Sklizeň. Tři krvá řepa, vole, to dělat nebudu, vole. Ovas na policit. Ale já jsem chtěl se tady podívat. Balíky. To ne? Palety. To po cukrová třtina, vole. Ale ty vole.
To se ještě musí řezat, jo, ty vole. Ty krávo, ale... Čau, Vášo. To je dobře, že seš tady, vole. Mám dotaz. Dělal si olivy, vole. Olivy, co to kecám, vole. Tohle. Píči. Vinou révu. Že se dobře, ty už jsi z práce doma. Tak brzo ne, vole, půl šestý. No. A vole, vinná réva se, vole, koupí kde, vole, já to tady nevidím, nebo koupí, vole. Vole, já jsem ji teda nedělal a přemýšlím, že bychom ji mohli vyzkoušet někdy, teď bude zima, ale tak... Hroznový víno, vole. Víno. Hroznový víno si taky dělal, jo? Už to máš taky ošéfovaný. Ale je mi divný, ty vole. Tady. Já tady koupím, vole. To je cukrová třtina, vole. Sazenice stromů, vole. Režim výstavby, jo. To je režim výstavby, to je nějaký režim výstavby, vole. Ten zase nějaký... Výstavba, jo. A co tady, vole? Produkce? Sady? Olivová větev, jo. Tohle druhý je co? Olivová větev vinářeva, jo, takhle, aha. A ten jeden kus je za tři ty, jo. Ten jeden kus je, vole, za tři ty, jo, vole, za tři, vole, se... Ty vole, tak to se nevyplatí, ty vole, tak jako, víš co vůbec. Já jsem omezený 4400 slotama, vole, tak já nemůžu mít, vole, plantáž, vole, vinný révy, vole, že jo. To je na hovno, že jo, vole, protože, vole, když to mrdneš na nějaký pole větší, vole, tak seš prdeli, tak ti to zabere třeba 1000, vole, slotů. Kde už to bylo postaveno, aha. Čau, Komodore, čau. 36, vole. Čau, Komodore, zdravím tě. Tak to... No nic, vole, robit nebudeme, vole, přetočíme čas a pak půjdeme... Balíkování dělat nebudu, sklizeň, vole, čirok, vole, sípku dělat nebudu, na to seru, vole, cukrovou řepu na to taky prcám, vole. No, kolik tady máme hodin? 10:31, vole. Tak co s tím, vole, já se asi sedu podívat. Jo, takže ty jsi to měl na mapě, kde už to bylo, vole, tak to jo, nějakou francouzskou asi, že jo. Tohle je česká a tady, vole, žádná vinná réva, vole, nikde není. Takže, vole, smolík pacholík bych řekl, vole. Počkej. Není, vole, tady je cukrová řepa. Ta tady je jedna. Ne. Dva ty, vole, cukrový řepy je tady dost celkem. Cukrová třtina. Cukrová třtina, ta tady není. A hroznový víno. Hroznový víno. Tady teda taky nevidím. Hroznový víno to taky není, vole, olivy, ty tu taky nejsou. Topo tu taky není, vole. Tak je tady akorát cukrová třtina.
Ne, cukrová řepa, vole, a cukrová... Cukrová třtina to taky není, vole. Ale cukrovou třtinu bychom pak asi dát mohli, vole. Víš co, to je asi jako v pohodě, vole. To se tady můžeme podívat. To se tady můžeme podívat. Cukrová třtina, vole. Cukrová řepa. Jo, to je dobrá, to je na cukr, vole. Cukrová třtina, vole. Cukrovou třtinu bych asi dal, vole, na nějaký, víš co, na nějakou tu, vole. Protože já bych pak chtěl zkusit, vole, to nic. Čokoláta, vole. A na to potřebujeme cukrovou třtinu, vole. No čokoláta? Potřebujeme cukrovou třtinu, takže cukrovou třtinu bych dal. Jinak jako, vole, tohle, ale já potřebuju teď, vole, tady mám vejce. To asi, vole, se na to, vole, musím si dotankovat, ty vole. Mrknem tady, já bych asi stočil teď čas. Otočil čas, ale ty vole, otočit čas já nemůžu, protože volně jsem přihlášen jako správce, že jo? Aha, tak to asi nic, vole. Asi to rychlost vozidla. Tady to není, vole, kilometry. Ne, tak to musím být přihlášen jako správce. Cukrovou řepu, vole. No jasně, no, ty tam jsou, no. Takže podíváme se, vole, tady, jak to tady vypadá tady s těma, vole, v oblečení, vole, kolik máme vlny, vole, vlna, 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 pičo, kde je vlna, vole, vlna, čirok, vole, vlna, ty máme dost, vole. Tkanina vlna, bavlna vola, bavlna. To máme trošku, to bych asi nedával, to bych nepouštěl v oblečení vole. Produkt vole, v oblečení. Já mám ten multi all in one vole, já, abych to nemusel rozvážet jako debil vole někde tohle. Nábytek, nábytek, to je ale dobytek. Slunečnicový volej, na ten se taky chystám. Ale vole, toto. A já potřebuju si udělat ještě pak siláge, vole. To je 4x4. Dvakrát, co je 2x2? A tohle 4x4, můžeš mi to nějak popsat? To je 4x4, jaký je v tom rozdíl? Takže já udělám nějakou misi, ty vole, sklizeň, vole, cukrovou řepu. A to dělat nechci, vole, to bych se ujezdil jako pičus, vole. No, ty vole, 5 hektarů, to je vejmrt. Hroznej, vole. Oves, vole, pole 31. Ty vole, 2,70, to bych měl. Čirok, 42. Tak co, dáme tady ty dvě sklizně, vole, oves, pole 31, vole. To je krátká a pak tohle a to je 3,90. Tak dáme tuhle. Tohle to musím zase být s kombajnem do píči, vole. Jo, takhle, jo, jasně. No ty vole, to se, ty vole, to tam jezdíš týden, ne? Na to pole přes tu mapu. To ráno vyjedeš, vole, to, ty to totiž hraješ v práci, já jsem to zjistil, vole. Ty to máš v práci, vole, na volantu máš noťas, vole. A na tom to hraješ, vole, takže. Nehrám to asi v pěti, jo, takhle, tak to jo. Tak jako v pěti, vole, to já hrát nemůžu, já mám jenom 4 sloty. Tak mám vzít to misi, vole, tuhle, tu krátkou. 31 pole, co tam je oves, vole, no, taky, tak to vemem, vole. Asi tady zatáhnu večku.
A tak pět lidí, s pěti lidmi já jsem nikdy nehrál, já jsem hrál naposled na nejvíce lidma jsem hrál ve třech, vole, to jsem hrál s tebou, vole, a s Michalem, vole, a nebo s Komodorem a s Michalem, a nebo s Komodorem, vole, a s tím, vole. Jinak jsem, vole, víc jak tři, se třema lidma jsem nehrál. No, tak tam dáme tohle, vole, ono se ten čas pak na to. A jedno už. A jak mám popisku napsáno, vole. Zase to, jestli kup krávy, vole, takže, vole, doufám, že si dneska koupíte aspoň 50 kráv, vole. Když už jsem to zapnul. Já si myslím, že nekoupíte, vole, asi 50 kráv, protože na to nemáte love. Ale nevadí. Dvě půl 31. Mám, no, tak to nemáš moc, vole. Ty pičo. Jsem nedal, vole. Jej, ty vole mentále, vole, kurva, vole. Tam přiřídí, vole, rychlostí, vole, čurin, vole, ty vole, já nemám naftu a budu muset dotankovat. To nemáš moc, no, to je, vole, víš co. Ještě 10 000 a můžeš si koupit 10 krát, vole, no. A to je mám dobrou cenu, vole, 13 000, vole, je dobrá cena do piči, ty vole, to je sleva, vole. A to nehrajeme, to nejedu Black Friday, vole. Kdybych jel Black Friday, vole, tak... Ty vole, a kde, ty vole, kde je to pole? Proč jedu tudy, vole, do... Tady projet zkratkou. Teď jsem to mohl vzít za tím lesem do píči, vole. To jsem kus kreténa, vole. Vy taky nemůžete hoši říct, vole. Jeď, vole, ne. Je, vole, mrtko, vole. Je mrtka, ty vole, co to je blbý. No, ty vole, viděl jste to zase, vole, nějak. Kára tady, vole. Ty to... No, Commodore jezdí nějaký pole, který má 1500 hektarů, vole. Jako jo, takže ze 105 hektarama je tak, vole, to je takový mikropole, vole. Commodore ten má, vole, mapu, kde je jedno pole 1500 hektarů, vole. Je 105 hektarů je, vole, nic. Takový... 105 hektarů to bylo... To velký pole na tom, že jo, na Kněžmosti, vole. To mělo 105 nebo 110 hektarů to pole. No, nějaký to velký pole, vole, no, ale to jsme nedělali, protože, vole, to byl, vole, vejmrt. To byl vejmrt, protože to bych jezdil týden, vole. Když mi někdo říkal, že ve třech to jezdili 6 hodin, vole, tak já bych to sám jezdil, vole, jako týden. A se aspoň natankuju, ty vole, když už se vracím. Viděl jsi, jo, ty jsi tady nebyl, já mám nový stroj, vole. Jo, byl jsi tady, jo, byl, vole, že mám Zetora. Turbohybridek. Zetor turbohybrid, vole. Já si dotankuju. To nevíš? Ty nevíš, že já mám turbohybrida, vole? Zetor turbohybrid? Ty nevíš, že mám turbohybrid, vole? Já tam nevím ani zajet. Já jsem Michalu GBCčko prodal to černý. A koupil jsem turbohybrid, vole. Zetor Turbo Hybrid.
někdo tankovat nebo co? Ty vole. Zeptor Turbo Hybrid, vole. Největší drakuj. Ty vole, Turbo Hybrid, vole. Kabina ze 63 desítky, vole. Je to 7745 turbo, kabina je tam ze 63 desítky, vole, to je i vidět. A vepředu je, vole, tříboďák, vole, a je tam, a abych se nepřeklopil, když něco vezu, něco malýho, vole, když něco vezu, tak tam mám 900-kový na, vole, to. Tímhle jsem nezřechal, neřechal, ty jsi neměl turbo, vole, tohle je turbo. Neměl turbo, vole. Tohle má, vole, 81 koní, vole. Ty jsi určitě neměl, vole, mašinu, která měla 81 koní. To kecáš. To ti nevěřím. Možná, že jsi měl klasiku. Že jsi měl 7745, ale ne turbo. Protože tohle to má, vole. To má, vole, 81 koní. Jako jo. Já to nechci prodat. Uveze to třeba 3,1 tuny. Ono to odveze i 4 celá... Ono to odveze i 4 tuny, vole. Jo, hodl systém, ten je jiný, ne, ale je to Zetor... Jo, ty máš hodl systém. To jo, ten je jiný, ale... Horel systém je jiný, vole. Horel systém byl... Čekaj, horel systém, ten je tady taky, ten tady mám taky. Tady. Ty jsi měl tenhle. Ale ta kabina je jiná, vole, protože já tam kabinu ze 60... A ty máš ještě jo, přední hydrauliku s rámem. A to já tam nemám. A ještě je tam vyvýšený přední čistič. A ty, jo, no to tam je takhle. Ty tam máš ten, tam je ten vyvýšený a pak je tady. S lapačem jisté nebo bez lapače. Čau. Jo, jo, tak ty jsi měl tenhle, vole, jo, tak. No, ten má jinou kabinu, vole, jo. Ty máš ty okna širší, tam má širší ty okna a ty dveře jsou taky jsou širší. A já ty dveře mám jiný. Jo, vidíš to? Že ty okna mám jiný. Že já tam mám 63 desítkovou kabinu. Takovouhle. Proto je to hybrid, protože ta kabina tam vůbec na tom nemá co dělat, vole. Tady na tom, to se tam nedávalo na 7745. Takže tak, to nevadí, hoši. Jdem to tam prozkoumat, co se tam děje, vole. Já mám, kde to je,
ty vole, to bude tamhle někde v prdeli, vole. Ty vole, to je zase jízda, ty vole. Je tady ta... Jo. To není zase tak daleko, ty vole. To je tady, vole. Jo, takže to je, jo, tak to není daleko, tak to je dobrý. To je do pohody. Tak to jo, hoši, hoši, ty vole. Ještě by mě zajímalo, vole. Jo. Jsem tady nesebral, to nevím. Jo, jinak kdyby si chtěl, vole, pořádný kurník, tak jsem tam našel kurník na 5000 lepic, vole. Ale. To je i pro tebe, Komodore, kdyby si chtěl kurník na 5000 lepic, vole. To by si s tím pak nemusel srát, vole. Tak jsem tam našel kurník a... Do píči. Ne, to je z druhé strany, kurva. Na 5000 slepic, vole. Takže to je jako do pohody, vole. Ty vole, do píči, jeď. Co si dělá, ty vole, se mi to tam nějak zas... Kurva zaseklo. To je vejmer, vole. Já dneska jsem přišel, vole, z fachy, ty vole, takže... Bylo to celkem hard, vole. Byl jsem, já nevím, jestli to bylo v pátek, nebo kdy, tak jsem byl na Pocket Happyho, vole. On hraje tu polskou mapu a já používám jeho dva mod, jeden mod, teda to, tu míchací stanici. Tak jsme tak nějak kecali, vole, tak bylo kecali takhle. Já jsem psal a on odpovídal takhle, jako když hrál.
Celkem v pohodě pokéč, ty vole. Je teda pravda, že jsem u toho chlastal rum. A jinak jako do pohody, no. Vím, že mám na tenhle pozamek, vole, do píči. Takže... Děláme tuhle mesi a pak děláme tu druhou mesi. Tak do pohody, ty vole. Commodore taky hraješ asi, ne, teď? Nebo zevlíš? Nebo sleduješ víc kanálů najednou, bych tak typoval. Možná ještě u toho. To bude podle mě tak na jednu tu, vole. A maximálně na dvě vlečky. Jo. Ty vole. Ale otepluje se hoši, ty vole. Dneska už nebyla taková kosa. Bude to lepší. Už bude skoro léto. Příští týden 15 stupňů, vole. A... Pohoda, ty vole. Tuhle Pepa mi v sobotu, vole, když jsem u něj seděl v hospodě, vole, tak mi večer, tak mi vynadal, že vždycky, když přijde, vole, tak já už jsem skončil. Že chodím, že hraju, vole, od 5 do 8, vole, když tam chodí v 9. Tak já mám. To je blbý, no, tak co se dá dělat, vole, jak je čas, no, já na to taky jako nemám úplně nějak mega času. Tak pravda, jako snažím se to teďka nějak, když přes tu zimu nějak, vole, jako hrát aktivněji. A stejně, vole, je to takový... Uděláme tuhle zakázku a možná pak uděláme ještě tu druhou.
chlapa, vole, tak asi jako jedno. No máme to asi tudy, ty vole, no. 45 hodin tam mám na frčíno. Ale valcička to není, tam bylo 300 hodin. Vole. Tak já si skočím do kouřenoši zatím. Zkontrolujeme datový tok. Datový tok je dobrý. Doufám, že jsem slyšet, snad jo. Jo, jsem dobrý, tak to je pohoda. Já si jdu zakouřit. No jak to pivo, tak v té kuchyni už je teplo, ty vole, kurva. Ale hoši, výhoda je v tom, že fotbal už není. Takže, vole, můžu svý tady streamování prodloužit třeba o hodinu. Nebo... Jakoby... Stejně jsem šel spát, vole, po fotbale, vole, v těch deset nebo půl jedenáctý. Takže, jako, dobrá ta... dobrá konstelace, že si prostě můžu pak... Že můžu teďka pařit díl, že nebudu koukat na fotbal, takže můžu pařit díl, no.
Tak do pohodičky, žádný stresík, tady zhasnu, vole, když tu nechce. Šetříme elektrikou, ty vole, pohoda, ty vole, dneska pohoda, ty vole, dneska do pohodičky, ty vole, žádný stresík, všechno do pohody, dneska mám i dobrou náladu. Doufám, že nepřijde nějaký zmrt, ty vole, a tu náladu mi neskurví, vole. Stojí, vole. Můžu si s tebou zahrát, vole, můžu si s tebou zahrát, vole. Dej mi heslo na mapu. Pro kolik máš lidí mapu? Já mám kamaráda, vole, mi 12, vole. Jo, jinak Michal, vole, dostal na prdel od Tomáše ve fotbale, vole, tak už se moc neukazuje, vole. Pro informace, jo, kdybyste jako... Dostal na prdel a když chtěl Tomáš, že si dají odvetu ještě, tak se mu už pak neozval, vole. Dneska jak Babiš, vole, umra, měl soudce, vole, ho tam vyhlásil úplně prostě. Ty pičo, to bylo hodně hustý. No a před finále zatkli skupinu Pussy Riot, vole, protože chtěli běhnout v finále, vole, na stadion a řvát tam něco o svobodě iráckých žen, vole, tak je zatkli, vole, jsou prdeli, vole. Z Kataru jen tak nepustí. A já si myslím, že jako jsou to ty vole ruský občanky, vole, tak jako Rusové asi nebudou mít zájem, vole, to řešit, vole, takže. Takže progresivní hovnopunk podání Pussy Riot, vole, bude si můžu si tak švidlet, tak brumlat, vole, v lochu. A Katar je zajímavý v tom, že oni mají vězení v podzemí, vole, takže tam odsud se nedá dostat. Že si tam holky trošku odpočinou, ty. Na nějaký ten rok. A vole, když chtěli protestovat, vole, tak to ano. To je pak těžký, ty vole, majet na fotbal, vole, a ne tam dělat nějaký, vole, svoje politické akce, vole. Jsou to pipiny, vole, no tak to je těžký, vole. Vytáhli jste sáňky, vole, když byl sníh. Co, komunere, nebyl si sáňkovat, vole. Na starý kolena, vole. V oblík, vole, ty. Drtiče mrazů, vole. Jagrovi drtiče mrazů a jít sáňkovat.
Váša měl obout, vole, lyže, vole, na to, vole, na sedmičkovýho díra, vole, já mohl taky caňku. To je taková pohoda, ty krás. Do pohodičky akorát se... Kdyby vás byla na telefonu. Jestli náhodou, vole, někdo... Někdo něco nechtěl, vole, po mně. Co se děje, vole? Mi to tady zase zvoní, ty vole. To je zase nějaký hardcore. Zase nějaký hardcore. Ježíš, fotr mi píše, vole, SMSku, vole, že chce koupit. Že chce koupit, vole, baterky, vole, tačky Panasonic CR, ČR, vole, ne, CR, vole, 2032, 3W do osobní váhy. Jo, on se chce vážit, vole, má 70 kg nadváhu, ty vole, toto rošlapé, ty vole, tu váhu, to je jenom do 150 kg, ty. ČR2032. To my víme, ČR2032. Se budu muset zítra stavit v datártu asi cestu. Nebo ve středu. Jo, ještě mě Michal zbudil, vole, píča, v sobotu, ty vole. Ne, ne, v neděli mě zbudil, vole, v 9, vole, já jsem topil, vole, celou noc. A vole, pak jsem si šel v 7 lehnout, vole, tak na 2 hoďky, ty vole, a on mi v 9 napíše, ty vole. Kdy bude stream, vole, kdy bude stream, vole. Ty vole, jsem na chalupě. Fakt úlet. Mohl topit za mě, vole. Jako brigádu, vole. Ty vole, tak to nebude ani, to nebude ani jedna sajtka, ty vole, bych řekl. Nebude, vole. No, možná jedna. Uký douký. Jo, jo. Nikdo nic nechtěl. Hraje Grand Theft Auto. Jo, jo. Tak dobrý.
Co je tady zase za tu vole, za zakázku vole? Sklizeň to mám, počkej. Tak. Já to vysypu a pak je tady ještě vole za 6,5 3 hektary čirok na 42. A ta 42 je vole kde? Má něco většího, 42. Já to nevidím do píče, kde to je, ty vole, 42. 31, vole. 8, 41, 40. Tady to, vole, tady jo, a tam se dá dobře dostat celkem. No, tak to dáme, nebo na sebe. A než to tam zase odvezu, bude to teď. Ty vole, to s tím vidím dobře. No, mu to ne. To posekal, vole, tak kolem stromu to obtočíme. Necháme to tady, vole, a rozhodneme se, jestli to budeme dělat nebo nebudeme. Jo, tak to je pohoda, vole. Kam to mám odvíst? Tamhle.
nepomohl, vole. To zase udělám díru do baráku. Neudělám, vole, dobrý. Tak. Tohle bysme měli. Pak je tady, vole, sklizeň na 5, na 2, 4, 33 hektary, vole, 4, 6, 8, jo. Sýpka, vole, sýpky, to jsem zase, vole, široko, 1000, vole, 6, 5, jo, mám to dělat, vole. Co na to vyprdnu. Já se na to asi vyprdnu. Dojedu. Dojedu nahoru. A uvidíme, uslyšíme. Uvidíme, uslyšíme. Jo, on už je tady jen komodor, vole, ten. Váše odešel. To je jedno. A nebo když dám refresh. Právě sněží, vole, no, tak to nevím, vole. Jo. Tak nic, no. Nechám tady, vole, vypnu to. Přetočím čas. To na pátou, uvidíme, co se bude dít. Mohl jsem si jít a kouřit. Ty vole. Ty kráso, dobře, já vole. Takže hoši, vole. To jsem to asi trošku nevymyslel. To nic, to nic.
A potřeba se podívat tady. Chleba, vole. Co chleba? Chybějící materiály, vole. Aha. Ty vole, to takhle tmavý, jo. To vypadá celkem přísně, no. Nech to tady, vole. Já mám tu. Tady. Ještě jsem se chtěl podívat, tady to bude asi taky plný. Chybějící materiály. Oblečení. Tisíce, vole, můžem to se zapnout. Chleba, vole, kde je chleba? Chleba běží, hoši, tak to je dobrý. Chleba běží. Necháme tady. Máslo, vole. Okey-dokey.
velký ruky. To tady vypadá na té mapě. Hele, připraveno ke sklizni, vole. A to je. A to je, a to je. Připraveno ke sklizni, tohle ne. 20 mě nezajímá, 24 mě taky nezajímá. 12, 42, 36. Ještě se musíme podívat, kde máme kukuřici, tady. 36, 37, 33, jo. 36. Tak koupíme nejdřív 36, vole. Tohle to doděláme. Takže ještě jednou. Tak. Ano, máme zapnuté, tkanina vlna. Jo, ona není tkanina, vole.
A to se dělá, ale tkanina. Staví se skladiště, vole, tkanina vlna, vole. Jo, takže tady zapneme pšenice, mouka. To taky zapneme. Oblečení neaktivní, protože nemáme, vole, dostatek toho. Dobrý, to necháme tady. Ve 4 hodiny ráno, ty vole. Ve 4 hodiny ráno. Jak to všechno stíhal. Jo, jsem ne, vole. Jamajka nás vítězí, vole, tohle to teda vysypu. Ještě tam něco bylo, no. Ale to nevadí. Tohle vysypeme tamhle. Tyhle, tady jsou dva balíky, ty vole. Ale ty nebudou rady, vole. To 8% kvašení. No, tak ty nebudou rady, vole. Uši, ty nebudou rady, tak já to musím. Aaaa, otočit. Kolik tam potřebuji dát do té sily? Jo, močůvka, vole. Jo, jo, ty vole. To je, vole, hardcore.
naplno, ne? Za to můžu vyhodit zpátky a tam to pak můžu nabrat rovnou tomu slámu, ne? Tanku krávy. No, ve 4 hodiny jsem stal tady, ty vole, abych to všechno stíhal. Ve 4 hodiny. Budu se to asi dvakrát. Kolik ty krávy chtějí toho? Ty slámy, nevím. Ale by mohlo stačit. To víc ani nechtěla, jo, takže to ještě to hodím do sedníku. Tam bude, jo, tam by to mohlo být. Tak to jo, tak a teď ještě sem. Tak. Bioplinku krach. To máme hotový. A do prdele, vole. Já zprávu mám, ale tyhle to asi nedal. 12 000 mníka, tyhle. Nechal se, vole. Není. 10 tisíc, tak to je lepší než nic.
ty vole reklama, jo. Ani nevím, jak to tam mám nastavený, tu reklamu. Dobře no. Reklama, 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 reklama. To by tohle odvozem. Ještě se mrknem. Ještě se mrknem, kolik je tady tý... Ty vole, jestli to má vůbec cenu. Tý mrve. 8 000, vole, tak to nemá smysl. To uděláme, počíme si tady, vole. Sklízací řezoček. Devět metrů, jo. New Holland. Kombinace. Já jsem si musel. Si řezačka, vole, kde pro nájem. Pro nájem. Já jsem to koupil? Jsem nechtěl koupit, vole. To je pro nájem ty položky.
ještě si pronajmu, vole. Jo, já jsem se chtěl ještě podívat, vole, na jednu věc. Čau, Karle! Čau, čau! Jestli tyhle mrchy mají, vole, dostatek. Dar, Carlos! Jak to jde? To je dobrý, vole, to tady mají krmivo, svině. Tyhle svině mají taky krmivo, ještě nějaký. A podíváme se na slepice, ty jsou ready. Slepice jsou ready, vole, no dobře. A já to budu muset teda udělat tak, že si, kolik máme peněz, ty vole, dobrý, vole, tak, že si pronajmu. Docela na hovno, jak to na hovno, co se děje, vole, jsi byl spokojený, vole. Jo, a teďka, vole, ještě si musím koupit to poule, no. A teď jdem to, vole, který to menší, nebo to menší. No, já bych mohl sundat asi, no, tak. Jo, já jsem celkem v pohodě, vole, mám dneska klídek, takže jako dobrý. A teď tady plánuju, co to tady, vole, udělám, protože tady mám 36, 37, takže, vole, buď sklidím jedno a pak druhý, vole, tak já nejdřív udělám asi tu 30. Ty vole, to bude masakr. Kukuřice. To jo, ale... Čekej. To jsou tyhle pole. Jedna je moje. Já to dostat, to je dobrý. Takže 36. 36, pak 37. No to bude masakr, ty vole. No ale dáme 36, koupíme. Pak za to chtějí 256 tisíc. Koupit. Dobrý. Ale prasklo to, že u Leona se ukryval God a že jeho žena sem... Že jeho žena... Že sem je vozil vrtulníkem, tak s tím všichni otravujou. Ke pošli do prdele, s tím neotravujou, máš to. Kam jedu? Tohle, kam jsem to zahnul? Já jsem nezahnul, aha, vole. Musím učit ještě black. Lečku. To až tam, no to je jedno. Už je to jedno.
Sice jdu dálkovým a jsem prase, vole. To je tady. Ty vole, a tady není kde zaparkovat. To mrdne tady. Ty trávy, vole. A do píči, ty vole, já jsem hned vypil ještě tohle. Že jsem neodjel, ty vole. Že já dobil jsem Leona, poslouchal debil a vozil Gota, kam se zamanul. No jo, no. Co tak stává? Tohle, vole. Já to je na 20 litrů, to je dobrý. Ty vole, takže 36, no uvidíme, kolik to bude. Tak to bude jako brigoš. A jo, tak vole. Co naděláš, vole? Mám blinkry tu. Mám. Jeden. Ty vole, ty musí mít ze mě radost, ty botíci, ty vole. Ve 4 hodiny ráno vyrážím na půle, ty vole. Noční klid, ty vole, a jedem. Ne, to mám půjčený. To je, vole, musím... Jedu, koupil jsem pole, abych si udělal zase, vole, tu... kurva, co to máme. My víme, vole. Pro... Do bioplinky a do toho, vole. A na krmnou dávku. Siláš, přesně tak, čteš mi myšlenky. Siláge. Siláge, ale já tady zapřáhnu a půjčím si ještě jeden vlek, jednu vlečku, abych to mohl vždycky, když to, tak tam zapojím, vole, soudruha Johnnyho bota. Johnny bot. Tady bude trošku teďka pornohoši, vole, tak já jdu... Odpojím tady tohle. Ale už je tu kolona, vole, všichni se na mě přijeli podívat, vole. Protože, ty vole, víš to? Už je tam kolona. Přišel jsi, vole, Vášo, vole, a už je tu kolona, vole. Ciláge, vole. Už je tu kolona, vole, no. Au. Ty vole, to jsem mu nepřipojil do píči, připoj se. Tak. Já tam zajedu a půjčím se ještě jednu.
Proč ten vlek nezapojí zas? Jo, zase jsem ho zapojil. Ale já si jdu ještě pro jeden, protože abych ho mohl vždycky prostřídat. Že povezu plnej, pak zapojím Johnnyho, vole, bota. Johnny bot a když to vysypu, tak on udělá tu a já to zase prohodím, ať je to rychlejší. Takže to tady prasím, pánové, 70, vole, nic nevidím. Teď budu muset, vole, zahybat, ty vole, tady se něco odráží, já nevím, kde je ta silnice tady. Tam jako jiný svět mají jsou, jo. Potkávačky, no. Potkávací světla, vole, bylo jako na dálku jsem jezdit nechce, vole. Tak. Půjčíme si tady vlečky, vlečky, půjčíme si asi tu samou. Tohle to je, ale ty vole, to já s tou bych... To já asi neuvezu, to bych jel, vole, strašně to. 40, vole, to je padalo, to já neuvezu, to bych musel půjčit traktor, vole. Se půjčíme tuhle to samou. What the fuck? Máš nějaký splín? Že si tady zabásnil? Ty vole, před hodinou jsem byl kouřit, tak já než začnu, jak si půjčit za kouřit. Jo, takhle. Tak to jo. Ale já vám napíšu do chatu jméno, jo. A pak si ho přečtěte, jestli vám to dojde. Vít Rus. Vít Rus. Samko. Jak to bylo? Tady.
Máte tři vole jména, který existují. A já si jdu zakouřit, takže hoši, a za 5 minut jsem tady, takže díku, riť. Vítrus, sem kokot a vylízanej. Vylízanej. Nepoznám, vole, poznáš podle emoji známou osobu, nebo... To nevím, to je nějaký, vole... Nevím. Je tam nějaká ruská vlajka, vole, tak to byl asi Putin, ne, vole, nebo někdo takový, vole. Nepoznám. Ty vole... já jsem si to odpojil, ty vole, aha. Zajímavé. Ale frére, máš smůlu, vole. Musíš si počkat, vole, než se mi to rozloží, vole, pičo. A ty taky, vole. Kdybych mohl jít na kafe.
King, vrtulník, peníze, pokrm, muž, růst. No, tak to bude ten tvůj šéf asi. Uhnout. Já jsem si myslel, no, že to bude asi ono. Zpátečku. Ty vole, jak se tady otočím. Tohle co je? Tak připojíme Junio bota. Johnny Bot. Johnny Bot, vole. No, Johnny Bot, vole, je trošku v píči, vole, tak to budeme muset, vole, vyřešit takhle, že ho pošleme. Pošleme ho takhle. Ať si to tady, vole, šuruje takhle, vole. A my jedem.
A my jedem hoši. Co to? To munka. Ale nepotřebuju. Pracovníka, už mám jednoho. Kdybych potřeboval pracovníka, tak si řeknu tady klukům. Ale jelikož pracovníka nepotřebuju, tak... Já tam mám teďka Johnnyho a Johnny jede, vole. Johnny to je dříč. Tohle, proč to jako ujíždí, vole, doleva, do prdela, vole, co s tím zase je, vole. Vášo, seš tu? Ještě. Vyklopíme a jedeme na zpátek. Johnny už bude potřebovat, vole. Ty vole, proč to jako... Oh, shit, ty vole. Aha, vole, takhle. Oh, what the fuck?
Ty vole. Musím dělat trošku jinak, vole. Johnny se nám nějak zasek, vole. Takže vole, Johnny, vole. Johnny, takhle by to nešlo, vole. By to nešlo, vole, do prdele, to já nedám. Johnny, takhle by to nešlo, vole, musíme udělat tenhle ten kus. Aby se tady dalo jezdit ze silnice.
Ne, tam narazil do stromu, do píči. To tak nemá takový rejt, vole. Nemá to rejt, vole, rejt, vole. Proč to nejde zvednout? Musím Johnnyho, vole, položit takhle. Protože, vole, Johnny, vole, on včera pil, vole, určitě, vole, užil jak motyka, vole. Tak si to nepamatuju. Ty krávo, tak ty vole, to jsem taky posral. Ale nevadí, zase tam budu Johnnyho lovit někde, vole, v tom. A to nevadí. Jo, bacha, chodec, ty vole, a pochod, ty vole. Chodec se trošku nerozdejchal, ty vole. No, nevadí. Jo, a jinak u nás se vraždilo, vole, to jsem vám zapomněl říct, vole. U nás se vraždilo. Kousek tady, ode mě, co bydlím, tak tam frajer ubodal, vole, dvě typky, vole. My jsme totiž nebezpečná čtvrť, vole, tady. Zalíjí normálně kinžálem. A bylo vymalováno. Ty vole, už se. Ty vole, nazdar, Tomáši, ty vole, co je, vole? Jsi přijel domů, jo? Nebo co? Jsi přijel domů, já teď dělám...
Zkontrolovat, jo, ty krása, tak to dík teda, ty vole. Pepa, vole, v sobotu mi říká, já jsem se připojil a ty jezdíš jako prase, vole. A já mu říkám, ty vole, mám tady ovladač. Zapojíme ho, vole, do toho, vole, zapojíme ho do tvýho Citroenu a jsem zvědavý, jak ti to půjde s tím ovladačem místo volantu, vole. On to si ze mě dělá až prdel. Prdel si nedělám. Ty jsi si zapnul, teď máš doma tu, ne? Teď máš doma drahou polovičku, vole. Jak to, že sleduješ na mobilu, co se děje, vole? To vypnem, vole, světla na serama, to už vidím. Já ti řeknu, kolik je tam hodin, jo? 6 hodin 9 minut. Jo, jak jezdím, ty vole, jako prase, jako to prase, vole. Jako ten dobytek jezdím. Jde něco, ty vole, Johnny už tam na mě bude čekat, vole, určitě, ty vole. Ten bude otupělej, ten tam bude kouřit, vole. A nebude nic dělat. Přesně vidím, ty vole. Jezdím hrozně. Já vím, já se za to nestydím, ty vole. Já se za to nestydím, že jezdím. A já u toho ještě i piju, ty vole, alkohol. No jo, ty vole, alkohol piju, ty vole. A teď jsem měl ještě dva jointy, když jsem začal hrát, takže jezdím pod vlivem. Není to všechno řekni, nebo. Ona ti zakáže se se mnou vůbec bavit a bude klid. Řekni, že jezdím pod vlivem. Že mě to jinak nebaví, to pak není žádná sranda. Omamných a psychotropních látek. Kdyby to pole nebylo až na kraji světa, ty vole, tak by to bylo prýma, ty vole. To budu muset zase udělat přepra. To přepsa, fuj, pře, vole, pře. Pře, vole, pře, vole. Přepře, vole. Přepře tu růst. Ale Johnny taky jezdí jako prase, koukám. On se s tím taky nasere. A vole. Johnny ten se s tím taky nasere, koukám. To se nic nedělá, vole, no, to je přesně ono. Ty vole, mám to... Předu. Jdu si dát mach, jo, dej si mach. Dej si mach. Bude to dobrý. Dej si mach a bude to dobrý.
Johnny už jede a já to jdu vyklopit. Johnny už jede a já to jedu vyklopit. 6 hodin ráno, ty vole, no, že jsem vstával ve 4, ty vole. Johnny už jede, ty vole. Zase jsme tu měli někoho a napsal: můžu si s tebou zahrát? Do prdele, ty vole. Můžu si s tebou zahrát? A kolik tě je 11? Jo, já tam dám rules, vole, ty tam dám rules. Můžu hrát se mnou akorát ti, který, vole, mi pošlou, vole, že mají papíry, vole, na téčko. Bajkli. Řezanka, ty vole. Siláge. Siláge, siláge. Měl bych si zapnout ty světla, vole, protože ještě není úplný světlo, vole, když 6 hodin, ale teď mi to nejede. Turu tu tu turu tu turu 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 jsem se tam nějak zasek do prdela, mole. Tamhle do toho routu musím bouchnout.
Jdu si dát matech, jo, dej si matech, dej si matech. Hlavně u toho se nenadávej, znáš se, bo. To je pak těžký. Ty pičo, tak to... to jsem si nedal. Jsem mi tam vyřídil auto, vole, a byl jsem v prdele, vole. Jsem do té zatáčky moc rychle, vole. Johnny, vole, Johnny už je zase, vole, to, vole. Johnny, vole, už zase pije kafe, ty vole, pičus. Takhle běhat pospátku bych chtěl umět. Jsem desát v obci, pojď, ty vole, randál, ty vole.
Doufám, že ne, mi neuzrálo něco, vole, ne, dobrý. Co mýho, ty vole, to by byl nasraný.
Najdu, co to dá, no, to stejně to... Jak je to daleko, vole, tak... Taký na hovno. Moc.
Čau, tak co? Ty jsi někam utekl, jo? Já jsem se ani nevšiml. No Johnny, vole. Johnny je prostě Johnny, vole, no. Tak, vole. Vypadá to, ty vole, jak kdyby tam Ukrajinci hodili bombu, ale jinak je to dobrý, vole. Johnny je prostě Johnny, vole, no. Tak, vole, dělá si, co chce, vole. Ale nevadí. Tak co, vole? Tak nic, stále tady jedu tohle pole, vole, protože mi nic jiného nezbývá, když už jsem ho koupil. A vozím. Jezdím Tour de Medvědín, vole. Auta mě nestíhají, ty vole, mohl bych si vypnout ty světla. Jsi si někam utek, jo? Nebo co? Jsi byl na večeřet, ne? Nebyl. Já jsem ještě nevečeřil, to mám v plánu, až dodělám tohle pole, vole. Takže to bude tak 10 večer. Tyve, není tam nějaký traktor, který jede třeba za kilo pade? Jsi usnul, jo? Ty krásno. Ty jsi při mém vysílání usnul, jo? Ty krása. To je dobrý, vole, že je to dobrý, že to chill, že já mám chill vysílání, že u toho člověk i usne. Moc bych tomu nedal, že by Commodore taky spal. Jsem si očesal nějaký auto, ne? Se stává. Ale začíná mít hlad, ty vole, takže přemýšlím, že si dám pauzu a že jsem to nažil. Kdybych nevozil, vole, tak by to bylo dobrý, akorát, vole, musím vozit. To žrát moc nemůžu, vole, když... takový na hovno, no. Ale nevadí, 3 hodinky bylo to dobrý. Venku je stejně hnusně, vole, takže není co řešit. Jak to vypadá tady s tím? Jo, tady je to dobrý a tady, vole, tady je to taky dobrý, tak to je pohoda. Tam zavezem, vysypem a uvidíme.
A jedem. No, když jsi tady nebyl, tak jsem říkal, že se u nás vraždilo, že tady nějaký týpek, vole, na nadvorský, vole, ubodal. Jednu ženskou ubodal a jednu nějak pobodal, nebo co? To je, my jsme nebezpečný sídliště tady, ty vole. Tady musíš chodit plně ozbrojený, ty vole. Jsem usnul. Dobrý, jsem usnul. Ty vole, nejdu. Nazdár, ty vole. Smrt. A tak to je dobrý, vole. Že jsi dal šlofíka, vole, když o nic nejde. To je pohoda, vole. Komodor si dal taky šlofíka. Ten když, vole, seje nebo sází, vole, 1500 hektarů, tak si dává taky šlofíka. Takže to je úplně jedno. Ty to má prázdný, vole, co jsi tam dělal zase tenhle píču, vole. Aha, vole, nic, jak se to zapneme. To nejde jemu, vole, jak se to zapne jméno, vole, co bychom dělali. Takže je to, vole, hovado. Musíme si pomoct, vole, když Johnny, vole, emigroval.
Ty vole, au. To je len kam to stříká nebo vůbec. Tofu, a proč bych to měl říkat, ty vole, zdravím, nazdar. Nevím, proč bych to měl říkat, vole. Nevím, jen tak. Když nemám důvod, proč bych to měl říkat, jo. To je jako... Ale říkej si rychle jméno Vítrus. Vítrus. Nebo vylizanej. Vylizanej, jo.
To mi tam vyjde, ty vole, když to vidím, tady čurím, tu. A bude to hotový. Tři hodinky, kolik máme hodin? Půl devátý, no. Toto uteklo, tyjo. Víte, budu pokračovat. Jako já bych tohle pole chtěl dodělat, no. Uvidíme, uslyšíme. Na. Půl desát, půl devátý, no tak do devíti, vole, kašlu na to, kdy už hrát nebudu. Kolik je hodin? 3:30, to bude tak. Tam toho je 280 tisíc, ty vole, to není moc.
Hoši, ty vole, hoši. Od Bobří řeky, vole, 3 hodiny, no, tak to vole. Já už mám hlad, tak se asi na to vysedu. Asi jo, vole, kašlu na to. Tak Komodore, díky za návštěvu, 3 hodinky dneska uplynuly jako voda. A Vášo, zatím, čau, já se jdu najíst, vole, mám hlad a když mám hlad, tak mě to nebaví. Tak zítra. Zatím, čau, hoši.